Jasné. Cítíte stehna? Jo, cítíte. Jo, no. Já ne. Zaraz půjdeme psi. Dobré. Ale já... Co hodně, jdeme psi. Nehodávala, ona se vždycky... Jsi se nehodávala, tak se na mě tak měl. Jo, zítra jdeme psi. Ne, co hodně, jdeme psi. Dobré. Dobré. No půjdeme raz a pomůj ještě raz. Jo, jo, jasně. Jo. Mě řekla, že by se dávám moč, mám by se dávat... Že se pojede teď a potom znova. A já máš jenom všechny rozbačit. Saša, jsi čas a potom ještě jeden raz. Tak. Takže kdo teď nemůže, tak ještě pojede potom. Respekt, viď? Respekt, viď? Byl? Když jsem tady, jsem byl tady. Já jsem tady, ale už jsem to já jsem právě nevěděl, že no. Za mnou nikdo je. Я тут плачу. Я там взяла за 20%.